Přes tisícovku budoucích prvňáčků přišlo 7. a 8. dubna 2017 k zápisu do 17 městem zřizovaných základních škol. Přestože i letos zaplní prvňáčci zhruba čtyřicítku tříd, je kapacita základních škol dostatečná. U příležitosti Dne vody se každoročně otevírají brány běžně nepřístupných vodárenských objektů. Královéhradecká provozní v letošním roce umožnila veřejnosti navštívit věžový vodojem v Hradci Králové a vystoupat na jeho ochos. Hradecké tylovo nábřeží obsadili stánky a stolečky reprezentující možnosti vysokoškolského vzdělávání v Hradci Králové. Program, který netradičně představil možnosti vysokoškolského studia, byl určen nejen pro středoškoláky. Nábřeží Vysoký škol představilo Univerzitu Karlovu, Univerzitu obrany i Univerzitu Hradec Králové a všechny její fakulty. V závěru měsíce dubna uvedlo divadlo drak premiéru inscenace Tomáše Jarkovského a Jakuba Vašíčka Makový mužíček. Inscenace určená pro diváky od tří let se odehrává na nočním stolku v pokoji holčičky, která podobně jako spoustu jiných dětí nemůže večer usnout.